tak podívejte se. Můj oblíbený citát, nebo jeden z mých oblíbených citátů je, ženy jsou jako hamburgery. Nejdřív jsou dobré, ale až se dostaneš k okurce, tak stojí za hovna. Je vás nebádám, vystředněte si mou hlavu a buďte jako já. Neboť mé heslo nebo jedno z mých hesel je buď jako Miloš Zeman. Děkuji vám, jste všichni idioti.